Takže, čaute lidi, dneska vás vítám u dalšího videa z... Není to video, je to spíš taková songa, kterou jsem vytvořil. Doufám, že se vám bude líbit a my můžeme si ji pustit. Doufám, že se vám song líbil a já myslím, že pro dnešní video bychom to mohli ukončit. A já vás vítám u dalšího videa zase.